Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, mé jméno je Madvix a dneska tu máme další epizodu z naší série modovaného skateblocku. Jak vidíte, jsem tady společně s Fáťou i s Kucem, dobrý den pánové. Čau. Ahoj. Ahoj, ahoj. A dneska... To byl hrozně komický pád z týčky. Dneska, co budu dělat já osobně konkrétně, tak já nám udělám nějaký prostor, asi nebudu stavět přímo elektrárnu, ale udělám nám nějaký prostor, kde ta elektrárna v budoucnu bude stát a rozložím nám tam nějak ty stroje, ať nejsou takhle naskládány na sobě. Fáťa bude dál progresovat a předpokládám, že Skuca mu bude nějakým způsobem vypomáhat a bude tak nějak progresovat, protože i v tom MVčku si myslím, že tam jsou nějaký ty chemické prvky, které se budou muset dělat, i když tam jich není, jo, jsou tady dole. Tady ten biomas, etanol, etylen, vinylchlorid, liquid polyvinylchlorid a liquid polyethylen. Polyethylen. A může udělat super tank, což je, hej, kamal, ne. A pak teoreticky můžeme udělat ten jetpack, jako no. Ale to... Zkus to, nechceš si vzít na starost udělat jetpack elektrický dneska? Jak se jmenuje ten items? No, je to v questech vlevo úplně. Je to jakoby nespojený item tam. MVčku? V MVčku, ano. Potřebuješ nějaký power thruster, který jsi dělá v assembleru. Jo, už ho vidím. MV electric. No, budeš hodně alumina, jo, budeš potřebovat, no. OK, tak jo. Já si myslím, že ho máme, není problém. Jako nějaký tady je, není ho nekonečno. Já ho tak jako pasivně občas dělám, ale přemýšlím, že ho pak můžeme kupovat. My jsme hrozně dlouho nic nekupovali a hrozně jsme plnili questy. Jo, tak ho můžeme nakoupit, no, teoreticky. Asi proč ne? Já vidím, že já mám nějaký splněný quest, tak já si rovnou vezmu rewardy. Jo, mě to vždycky na to fajíčka vyjevaný. Tam věci. Ježišo Maria, já jsem si vzpomněl, co jsem minule dělal, ale trošku se udělalo špatně. Já jsem tady, vole, tady nějaká, vole, monokrystalline silikon boule, vole, a co, že to je jenom náboj. Jo, jsem to udělal, jo, taky jsem se na to díval, že proč, co? Taká protitanková střela, víte, co jsem chtěl dělat vlastně? Já jsem chtěl dělat tu stromovou farmu, on je totiž v tom MVčku, ne? Jo, jasně, tree greenhouse controller. Ale podle mě to bylo hrozně náročné. Potřebujeme steel framey, solid machine casingy, hardened glass a nějaký output hatch, input hatch, to je v pohodě. Já jdu nakoupit zase nějaké circuity. To je ze steel rodu. No to by asi šlo udělat teoreticky. Jo. Hele, víš co, já možná udělám tady. Já si myslím, že by šlo. Máro. Řekni mi, co se to myslíš. Když to tady rozšířit? Jak máme tohleto, že bych to rozšířil a přidal ten ironovej, ne? Můžeš, definitivně jsem pro. A možná bych tady přidal ten teleport klidně, protože už je to docela daleko mi přijde. Jo. Já si nejsem jistý, jak to dělá, tak, ale... Já si se vrhnu na tu stromofarmu a jakmile se zaseknu na nedostatku materiálu, což podle mě bude jako anytime, tak bych asi vrhnul na přesun těch elektrických věcí, zatím to tady můžete dělat normálně. Já se potom půjdu nějak připravit. Já půjdu dělat ty steel framey zatím. Já si možná tady sepíšu, kolik čeho potřebuji, ať v tom mám trochu lepší přehled prostě. Takže 40 a potřebujeme solid machine casing. Solid assembléru ze steel frameu, no super. A ze 6 steel plate. To krásně. Ty kráso. No tak já potřebuji uhlí definitivně, to tady rovnou hlupnu, ať se to tady dělá. Proč se mi to tady nedělá? Kde, v čem to? Taky, jo, my nemáme elektřinu, ne? Máme nebo elektřinu? Máme? Jo, mě se taky nechce dělat. Faťo, proč tohle nejde? No. Tady tahle stavě. Tam by možná coal bloky, veď? Co má bylo gallium arsenic? Jo, podle mě to musí být, buď to jakoby irony a kouly, anebo iron bloky a coal bloky. Ok, takže to já to tady nechám jet, protože já budu potřebovat hrozně moc z toho stýlu. A nebudu ti hlát moc, co nemáme. Mě nechce jet. Ano, tohle, já si myslím, že možná budeme brzo moc udělat, nebo možná už můžeme udělat iron, jakože elektrickou tu bladspornest. To by se nám možná hodilo, ale asi bych to nechal třeba na příště klidně. Teďkom to není podle mě jako prioritní. Já si říkám, že zároveň jako jo, určitě do budoucna, ale že vlastně jakoby dokud, já nevím, jak na tom budeme s tou elektřinou, ale jakože dokud to nežere elektřinu, tak to se nějak špatný. Jo, alloy, tak my budeme v pohodě na tom s elektřinou, podle mě. Jo, borci, on tady někdo používal assembler a má tam liquid tin alloy. Potřebujete to, nebo to můžu zničit, to už abych můžeš tam mohl zničit. Dát, co potřebuje? To už jo, můžeš zničit. Tak já to počkat, já to zničím, až budu mít ten liquid glass. Já tohle budu potřebovat, ale šíleně moc. Jako šíleně moc. A nejsem s tou vůbec šťastný. Co se dělá tohle, je to jednoduchý akrát. Akorát budu potřebovat stíly. Co dělal file?
Yes, play two. Ten je docela jednoduchý, myslím zrovna. Jo, já jsem nezapomněl ten crafting, protože jsme docela dlouho ve skébloku nebyli. Tak ono to docela... Počkej, nevyužil jsem všechny steel, že... Tak jsme bez steelu. Já mám 32 Máro. Teďka steelu u sebe. Jo, já jsem využil se všechny steela, je to málo. 32 jednotek depresí. Proč? Už je tere. Jo, ale... Jo, víš, že musíš udělat 3 ty jetpacky. No, steel už se vyrábí. Jo. Vyrábí se hodně pomalu, ale vyrábí se. A po případě si ho můžu koupit, že jo? Můžem koupit, no. Já si ponakupu, ne? Ať máme nějaký progres. Asi jako stejně těch bodíků, který máme. By the way, já nevím, jestli to je aktuální informace, ale já si pamatuju, že tam skluci mu psávali lidi do komentářů, že si má redeemnout ty questy, že jakoby tam má hodně toho, ale jakože... Tak já to schválně neudělám. Dobře. No jakože bychom za to mohli nakoupit ten steel blbečku, jsem chtěl naznačit. Však tam máme těch coinů dost, ne? No zatím je jich tam dost, no. Tam jsem dal branch. Ale jakože jestli to je jenom jako... Jo. Se hodně jsme to koupili. Jak hodně? No na mě tam vyskočili nějaký prostě asi tři notifikace. Jo, já jsem to pár nakoupil, Počkej, já můžu vlastně steel platey dělat jednoduše v Bendru nebo kde? V Laté možná. Bendrovi, no. Bendrovi, veď. Ale já se radši podívám, jaký cirky tam musí mít nastavený, protože... Jedničku, já to tam teďka dělám. Jo? Nebo jako dělal jsem, takže... Jo, okej, okay. Tak já to tam lupnu. A budu dělat tady steel platey teda. Nebo můžu ti to na chvilku vyndat, ať tam pak vrátím. Můžeš, jenom můžeš. Potřebuji si tam jsou rychle udělat myšlenky, ty dvojkový steel platey. Používáte někdo assembler teďkom? Ano. Dobrý, tak jako nebudeš používat, tak mi řekni, já si myslím, že udělám zbytek věcí. Jo, no, já tady dodělám, co můžu. Promiň, Máro, kecal jsem ti, to bychom potřebovali MVčkou, tady ty kokotinu, takže já to myslím dělat moje poctivě kladivem. A na to potřebuji teda jeden steel frame a 6 steel plateů, ty krávo. To je jako úlet. A počkej, já potřebuji jeden steel frame na dva tyhle sty a potřebuji toho kolek. 41, takže potřebujeme 42 udělat, protože se dělá po dvou. A tím, že se to dělá po dvou, takže budu potřebovat 21 steel frameů. Dejdeme tomu, že těhle 21 to je ono a plus 30 mám, takže kolik ještě steel frameů budu potřebovat. Řekni mi to prosím. Steel frameů třeba 40, takže ještě 10. Třeba 8 na 1. To je banger, bo jak to můžu všechno tady předělat rovnou. 6. Já jsem se dělal po dvou, dobrý, tak jsem to udělal o dva víc, ale to nevadí. Takže tohle bych měl. To potom bude připraveno. A následně potřebujeme hardened glass. A to se dělá tak, že potřebujeme tempered glass. Je to jsem dělal, myslím, by the way. To jsi dělal ze skla. Jo, I see. To potřebujeme dělat v arc furnace nebo electric blast furnace a je to ze skla a potřebujeme tam oxygen v tom ještě. Něco z toho budeme mít určitě. Okay. Tak to nechám zatím, počkej, no, potřebuji normální sklo, který určitě nemám. Je tady tempered glass akorát. Jakže se dělalo sklo? Na hovno, dal jsem ti jedno. No právě. Já to jsem ten glass dust. Zvládneme nějak líp, ne, možná. Tak, assembler jsem dovyužíval, máme je arc tvůj. Máme arc furnace? Ne, to myslím nemám. Nemyslím si. Chemical glass? Řešili už minule právě. Chemical co? To... Jo, to je nám k něčemu nic. Ne, máme arc furnace. Jo? Jo? Jo, to Fátě udělal minule, myslím. Jo. No tak máme. A co je tady Arc Furnace? V chemické laboratoři. OK. Jo, to jsem tam zapojoval. Tam ne, jo, ale ono to ještě nějak... Kolik je tam oxygenu? A já jsem to vzdal. Cože? Oxygenu máme milion. Jo, vidím, no, je tady asi třeba 50 kýblů. No tak to je dobře. Jo, ten jsem, to mi vzniklo okay, jako vedlejší produkt, když jsem dělal. Máme konečně okay. Normální sklo! Ty vole! Konečně máme způsob, jak udělat sklo! Nice. Crazy. Nejsme žebráci, woo! A tempered glass se dělá taky v Arc Furnace, ale jo, taky s oxygenem. Tak to jenom potom, jo jasně, okej, okay, dobrý. Ale ty jsi nechtěl tempered, ty jsi chtěl hardened, ne? No ale ty potřebuješ udělat prvně tempered, ze kterého potom děláš to hardened. Já potřebuju led, ten máme, že? Hardened se dělá potom ve fluid solfideru. Solidifieru. Který máme nebo ne? Fluid solidifier. Jo, máme. A do toho musím dát akorát lávu, jo, takže to je v pohodě.
Já bych si trošičku zaassemblil, kdyby vám to nevadilo. Máme nějaký nekonečný zdroj lávy, nebo to musím dělat přes klej? Mám, au. V tomhle se dělá láva, ale nějak hrzidelně. Hrzidlo nedělal. Já to udělám asi klidně přes ten klej, to asi není tak. Hele, tady je láva dokonce. 17 bucketů, tak pohra. Jo. A to donesu k tomu zatím. Mám tady jít dělat nějakou, jakože mezi tím? No, jakože? Ani ne. Já jsem něco chtěl po tobě, ale už nevím co, takže to nejde. Tak já jí to budu dělat, jenom kdyby náhodou. Můžu si půjčit air washer? Jo, já v něm teďka nic nemyju, myslím. Já se taky po dvou? Po jednom, ok. Tak počkej, já si vezmu bucket teda, Ran. To, co bylo v něm, tak nahážu do toho, do skladu. Tady ty purified copper ore, crushed copper ore, cobalt dust, stone dust. Ty lávy bude třeba hodně, kolik potřebuji hardened glassů? Může ne moc. 36, ok. A potom potřebuji soul infused block. Já mám v inventáři shaft a jsem si téměř jistý, že jsem ho k ničemu nepotřeboval, což mě trochu znervozně, že nám někdy chybí shaft, ale třeba to přijde časem. Jako, jestli nám někde chybí, tak asi jako o tom nevíme, takže je to dobrý. Zatím, no. Já nevím, jak dlouho tam je, to je ten problém. Počkej, já potřebuji soul infused block. Já potřebuji soul infused ingot. A ten se dělá jako jak? Aloy smelter přes invar a soul scent. Jo, děláme nějak soul scent? Jo. Jo, jsem přišel. Dobre, počkej. Hle, už nevím, proč nefunguje. A invar nějak děláme? Jo, ale ne nějak efektivně, nebo jakože... Máme 12 invarů, což by mohlo asi stačit, takže to je dobrý, ale potřebuji ten soul scent asi. Jo, tak já zjistím, jak se dělá a udělám to, nebo počkej. Jakože já jsem určitě dělal. My máme soul infused ingoty, lol. Ježiš, jsi to kraftil, my potřebujeme mnohem víc. Já potřebuji ty soul infused ingoty totiž udělat. Na co jsme používali? Já jsem je používal na spoustu věcí. A jsi schopný mi jich pár udělat? Kolik bys chtěl? Jdu se podívat, kolik je potřebuju. Potřebuju 12 bloků, takže 12 x 9, takže nějakých 90. 90 stačí, zbytek už mám. Tyhle víc, to je docela dost. Jako nabídl ses. Jo, já už vím, kde jsem to dělal. Já už jsem si vzpomněl. My vedeme něco jako Kinetic nebo Large Sieve? Kinetic ano. Jedno z toho Mára dělal, no. Kinetic máme, ano. To nebylo tak užitečný. Je to užitečný? Jenom tak pro mě to je užitečné. A co na co to bys měli ten jetpack? Hodím tam Blackstone a dostanu orečko, které potřebuju na vytvoření baterek. A musíš tam hodit 400 taky Blackstone. To se posral. Tady doleva do tohohle. Já mám jeden. Ne, do ty bedny ne, do ty bedny ne. Jo, no tak potřebuješ 400 taky. Tak. To ale umím ne, dělat. Ne, děkuju. Ono to jako dělá automaticky, ale potřebuješ po stacích, no, ono ti to nebere mít. Jo, tak já to proženu tady tím akorát. Jsme na tom... String mesh. 11, 14, dobrý, toho už bude dost, podle mě, to je až moc. Děláš pořád něco v tom assembleru? Já. Ne, dobrý. Ne, já jsem v tom chtěl něco dělat, ale ty jsi mi řekl, že potřebuješ milion nějaké píčoviny, takže... Potřebuju právě, no, takže já potřebuji nastavit čestku. Potřebuji tam dát steel platey a potřebuji tam dát steel framey. A mělo by mi to udělat to, co já potřebuji. Jo, solid machine casing. Ono to je docela rychle, takže to je v pohodě. Tohle se je v pohodě, tohle se ještě tak nějak jako zvládám. Kolik potřebuji solid machine casingu? 41, veď? Jo, toho se došlo. Kolik že jsi chtěl těch ingotů? 90. Ty jsi úplně se staral. Ale bude se nám to hodit, fakt, trust me. Dobře, budu ti věřit, tak se dělám to. To je blbeč, jako mi fakt věří čas. Že to stočím, no. Tak tohle to mám. Tohle to mám. Hardened glassy budeme mít za chvilku. Já potřebuju olovo. Jo? Vzal jsem si platey a udělám z toho ingoty. Nevím, jestli to bude stačit. Možná to bude stačit, jako zatím ho nezháním, ale možná potenciálně budu. Takže potřebuju wrought iron. Ten máme nějaký ještě dobrý. A steel mám. Takže. Tak. Márovci. Počkej, já ti řeknu. Nechci. Děláme nějak MV circuity? No. Jo. Nevím, potom? No jako ne manuálně, ale já jsem je dělal minulý díl na ten, aby jsme mohli mít potom ty Iron Meshe. Jeden jsem si od tebe dovolil vypůjčit. My je máme vyrobené? Dva tam byly. Jo. Jo, good electronic circuit, já jsem ten druhý, protože já stejně budu potřebovat tři. Wrench, steel. Já potřebuji tin káble, prosím, ať je máme.
Dobrý. Já potřebuji LV Electric motory. Tak ty jdem craftit, no, LV Electric motory. Jo, ty jsou dělají jednoduše magnetic rod, copper wire a ten káble. Tak, a teď potřebuju nějaký alloy, smelter, whatever, co máme, co dokáže spojovat alloys. To je tady. Což je tohle tady, je, jo. Nepotřebuješ ten nikl, já potřebuji totiž nutně. Ten kupro nikl? No, ne, ten nikl jenom, samotný. Jo. Zebral jsem nějaký? Ne, ale já jsem ho ukradl, než si tě tam chtěl šáhnout do něj, takže... Jo tak, jako, jo, ten... Jestli jo, já potřebuji ten... Někdy. Já potřebuji ten kupro nikl jenom, takže dobré. Jo. Nebo zatím se nenarazil na to, že potřebuju nikl, až bude, tak tam vědět. Mhm. No tak, já ti řeknu, že jsi vlastní. Dělám tady něco špatně. To děláš špatně a kde? To ještě nevím, co dělám špatně. To je hovno. To je fakt blbý, no. Já budu potřebovat aluminium spíš než ty. Kámo, na telecrafting potřebuješ ironovou sekírku, která má určitý durability prostě. Lol. What? Ty vole! Well. Kolik máme durability? Ještě víte, jo. Kde to vidím? Harvest level 2? Vidím Harvest level 2. Ježiš, mě je špatně, jau, to bolí. What? Tak. To si jáš prdel, kámo. Ne. Tak ty, se nepotřebuji. My máme Arc Furnace, že jo, to už jsme establishnuli, že máme Arc Furnace. Ano. Tak, Máro, ty se poseraš. Jo? Víš to, když můžeme dělat v Arc Furnace s tím oxygenem posraným. Co? My můžeme dělat Wrought Iron, ne přes campfiry. Nice. Už tam můžeš dělat co... Nice, tak to je pok. Dámy a pánové, já jsem narazil na překážku. Jakou? Zatím jsem nenašel řešení, že nevím, jak získám lithium. Cash? Já ti o Tungstate Ore. Jo, už jsem na to přišel. Já musím udělat Tungstate Ore z Greblu v Sivu a to udělám v Ore Washeru. Cože? Jak jsme na tom s tím Soul Infusing Gotham? No... Jako nějaký ti můžu začít pomalu dávat, ale ne dost. Jo, ne, sorry, neudělám, já nemám Emerald Mesh do sívu, ty vole. Ty vole, no tak dobré, tak počkej, tak jinak musím Energy získat hatch, lithium. Output hatch, input hatch, output boost. Jo, takže dva hatch a dva busy prostě. Input, output. Gravel do Iron Meshu, dostanu Lepidolite Ore a z Lepidolite Ore v Ore Washeru mám šanci získat lithium. OK, borci, umírám. A potřebuju, kámo, oak leaves, to ti jebe. Jo, my máme hodně těch iron meshů, do prdele. Máme jeden, přesně, no. Já mám by the way 5% šanci, že mi dropne z toho gravelu to, co chci. Jo, tak to ti asi chvilu potrvá, hele. Kolik toho potřebuješ, toho, co chceš? Já nevím, počkej. Teď mě vypadlo, co jsi. Vypadl mi, no to nepotřebuji. Ty potřebuješ ten lepidopterist, vole, věc, že jo. Jo. Lepidolite Ore a na to je 5% šance z gravelu a z toho Lepidolite Oreu mám šanci v Ore Washeru na 33% na lithium a já toho lithia potřebuju 27, myslím. Jinými slovy, to bude trvat věčnost. A chceš udělat další ty meše? Jako klidně, no. A jako já kucik, teďka... Clay Dust do MV elektrolyzéru, ale my podle mě nemáme MV elektrolyzér. Ne. My máme jenom MV assembler, myslím. Jo, a teda tady ta kráva velká je taky MVčko, ale jinak jenom ten assembler. No já asi můžu začít stavět teda ten treehouse controller. Máro, poslouchej, koukej se tady, jak stojím. Tady z tohohle můžeš pak tahat ty hovna, co potřebuješ. OK. Oni se tady dělají, no, tak je tam zatím si jenom pak je máš nějaký u sebe? Ne, já jsem to tam teďka dal. OK. Tak já si zatím udělám ten zbytek a udělám to asi tady za tuhle formu, to asi jedno. No, právě jsem prosil 40 grevlů a mám z toho 0. 0. 0. 0. 0. A tak dneska si jetpacky nebudou, protože to je... Slouhavý proces tady. A chceš udělat další ten sieve? Jo, no já si nejsi potřebuji nakolektit 5000 grevlů.
Gravelu tam mám hodně. Kde? V té bedně, jak to dělá takový ten zvuk pořád. Cože? Tady, u mě. Jo? Ještě nevidím na mapě ani. Jo, doslova zatím... Na tebe překryl Fáťa na minimapě. Tady je gravel a tady je gravel. Jo, děkuji. Ale dělá se z toho písek. No, tak teď ne. Co potřebuje na ty iron meše? No, já na nich teďka pracuju, skuci, ale budeme potřebovat string meše a z toho udělat flint meše a z toho iron meše. A já teďka... Co chci, řekni něco, abych ti sehnal a já to zkusím sehnat. Když mi seženeš ty string meše zatím... String meše máme podle mě vycraftěný. Ne moc, všechny jsem vytáhl. Okay, nechám vyplout webkameru chvíli, zase ať se trošku... Nadejchá čerstvého vzduchu vypnutá. To jsme jich udělali trochu víc, než je potřeba, ale taky dobrý. Ne, já nevím, kolik jich tady je totiž, počkej. Myslím, že 25. Jo, takže 24. Žeren tam už je. Tohle to by teda... A já jdu dělat teda jiné věci, které budu potřebovat. Jo, tak já tím mezi tím budu dělat ty meše, ono to chvilku prostě potrvá, protože... Jo, v pohodě, já jsem stejně narazil na další problém. A to je, že nevím, jak se dělá annealed copper. To já ani nevím, co je to první slovo. Já taky ne. Ale u mě je to méně překvapující, než u Fáti, podle mě. Já potřebuji annealed copper wire dvakrát a na to potřebuješ annealed copper ingot. A ten nemá žádný crafting, jakože unique. Ten dust toho annealed copperu taky ne. A ten tekutý si myslím, že taky ne. Liquid annealed copper nemá taky svůj unikátní crafting. Takže jsem jakoby v takovém začarovaném kruhu. Mhm. Copper do arc furnace. Proč copper do arc furnace? Jo. Když dáš do arc, to je normálně copper s oxygenem. Tak dáš annealed copper ingot, no? Jo. Potřebuješ? Okay, na to, děkuji. Ještě, že tady máme ten chat, že? Jo. Jako já už jsem na ten crafting koukal taky, já jsem byl třeba chvilku na toto přijít, ale... kde? Co je, kde? To je ale ona je udělaná, já jsem ten crafting je schovaný, kámo. Ale je pravda, že by mi to taky dlouho trvalo, protože se mi snad nestalo hrozně dlouhou dobu, že bych byl schopný rovnou udělat ingot, že to vždycky jde přes ty dusty nebo přes to tekutý. No, já jsem se díval na ten ingot první, jenomže já jsem neotáčel šestou stránku Arc Furnace, protože jsem tam jenom viděl ty věci jako vyrobené z toho, víš co? Je pravda, že na to taky moc času nevím, jako možná bychom mohli začít, když už máme ty možnosti, které máme. Já na to koukám vždycky, protože tam vždycky je nějaký kokotský způsob, jak něco udělat. Máme quest. Schovaný. Invalid structure. Nice, tak to budeš do píč. Co spravit? Nevím. Já jsem slyšel výbuch creepera, potom slyším invalid structure, což nezní moc jako dobře, ale... On tady nic nezničil, jako ku podivu. Jo. Ale z nějakého důvodu mám invalid structure a já přemýšlím... A kdo má tohle být? Greenhouse. A kde je? Green greenhouse controller, jakoby u farmy na pumpkiny, nebo co to je. Jo, u farmy na pumpkin. Já, by the way, zatímco se mi tam něco dělá. Jo, protože tam potřebuji u LVčka, já mám LVčko. Nějaké... Ne, to nevadí. To nevadí, no. Naopak by to byl problém, ale takhle myslím si, že ne. Zkusit ti pomůže, když... Ježíš, mi tam chybí to sklo, pravda, já jsem kreté. Já se koukám teď. Já jsem nedal to sklo. Jaké sklo? No, to harden glass, jo. Ale nevím, kam ho mám dát. Jo, všude, tam jakoby tady do těch 3x3 na každou stranu. Jaj. Když si otevřeš ten 3D, jakoby, jak to máš postavit a klikneš do toho prostoru, tak ti to označí, to že čau, tam je sklo. Ono tam prostě nejde vidět, kámo. Nejde, no. Jo, tak už vím, nejvíc, co mě sralo, co jsem musel kdy stavět, tak byly nějaké tady ty velké krávy, které mají prostě ještě vevnitř nějaké bloky a ty musíš zajet do toho, abys to viděl prostě v tom craftingu. Tak a já hodím a někdy se tím něco dělá. Invalid structure, já se pochču. To tam je. Solid machine casing 41. Já potřebuji víc toho stýlu, no.
Energie, že mi chybí, jo? Kluci, já jsem zjistil, že tady je jedna věc, kterou si určitě budeme muset někdy udělat. No. Tady je dynamit. OK. Co je dynamit? Já totiž jsem koukal, jak se kraftí flint nějakým automatickým způsobem a jeden bylo odpalo dynamitem. Děláme nějaký lead. Led, jo. Já potřebuju totiž fine led wire. Což potřebuju led foil, což potřebuju, jasně, OK. Jo, já mám tady dva led ingoty, na. Dobrý. Zbylo z craftingu. Wood plank. Kámo. Já se dostávám do doby, že do doby vole kamenný, pičo, ti říkám. Já jsem tady reálně jako red alloy cable. Red alloy wire. Jak si dělá red alloy? To je nějak hrozně, to je copper, vole, s redstonem, nebo něco takový, hrozně primitivní, jo. Potřebuji hrozně vrout ironu, ještě, že ho tady začal Fáťa dělat, ty vole. Že jo, že můžeme dělat normálně. A mám jenom 8. Já mám u sebe, jo, já mám u sebe, ale nedám dělat. Já budu potřebovat, když se bojím. A tady potřebuji magnetic iron rod, což podle mě nemáme už, takže udělám iron rod. Potřebuji dva rotory na každý jetpack. Ne, nepotřebuju. Jo, ne, potřebuju. Dva. Ne, ty. Dva. A potřebuji elektrický. Ale rozhodni se, to tě až stresovat. Šest, šestiček. Polarizer. Takže šest, I hope. Wood plank se dělá ze slebů, jo. Ty vole. Potřebuju 4x3, 4x3x2, 24 steel plateů. No, já budu mít málo steelu, borci. Je tam 46 steelu. Okej. A nějaký platey jsem ti tam ještě hodil. Jo, děkuji. Jo, ty platey actually potřebuju, tak to ušetřím ty ingoty. Jo, to je 8, takže potřebuju ještě... Já nenávidím matematiku, borci. 16. A plát dělám v bendru. A red alloy plate. Jo, tak si tam... Jo, ne, klidně je craftit. Ještě tu máš tu folii? Dropuji no, tohle já budu ti pak potřebovat na ty... Jo, najde to dropnout, tak. Tohle já... Pak budu v tom, nebo tohle já budu potřebovat na ty ironové meše, ale... Jo, já jsem to craftil vlastně, já to pamatuju. Takže jak jestli to chceš něco dělat teď, tak dělej, ale pak to budu zase potřebovat. Jo, já si tady udělám... Máme remeši, nebo ne? Jo, máme, dobrý, ještě tak, se mi hrozně chtělo dělat. Co, wire cutry? Máme wire cutry, to je v pohodě, ty jsou v cyku ještě docela, ale nechtělo se mi dělat rubber sheety sbírat. Jo, já jsem před chvílí šel pro ten, pro právě silikon a leží tam ta nespracovaná guma v nějakém tom basinu, no, takže když to dáš jenom sulfur, tak... Takže potřebuju led foil, jak se dělá foily? Je to tvoje, Dendrovi. Fátě, jo. No teďka Mára v tom. Je, počkej, já tam dělám něco jiného. Kolikátka circuit je na ty, na foily? 10. Desítka. A mě to udělalo foilu stejně, dobrý. Potřebuji jenom 16 a pak ti to... Ne, tak tady se to dělá jedničkou. Jo. Potřebuji víc steel rodu. Vajery, a ty vajery se dělá z těch foilů. A ve varmu no, takže a to počkej. Musím z ingotu udělat. Zpomalte, borci, zpomalte. 3 jetpacky. Mm-hmm. 2 tyto věci, to znamená 6 těchto věcí. To je 6 steel rotorů a to potřebuji 6 těch šroubků debilních. To znamená, že potřebuji 12 steel boltů. Je to tvoje, Fáťo. To je 6 tyček. Mhm. Ne, co jsem to vycraftil? A tyčky. Nemám 8. Já potřebuju... File. Jsem zmatan. Podvedli mě! Jak to? Ne, já jsem debil. Já jsem si vzal pilník místo pilky. Ty vole, jako kus toho tam byl správný. Že jo. Nebyl jsem úplně jako na špatné hlavě. No. Já až teď potřebuji ten pilník, jo, to je už nikde se vzal. A pak potřebuji assembler a jenom to tady jednou proassemblovat. Na 10 sekund, OK. Jo, tak já tady doassembluju tuhle věc a můžeš si assemblovat. Já si ještě tady dělám to. V klidu. Tak já už mám doassemblováno tohle, takže má dostanou, chceš něco, tak můžeš. OK, circuit hodím na jedničku, tohle a ještě tam potřebuji dát pár těch vajrů. Poslední vajry se mi dodělávají, budou hotový za 8 vteřin. To jsem se viděl, já potřebuji další tyčky.